Eva Ochotková vystudovala střední školu obchodní. Poté pracovala 5 let ve firmě zabývající se klimatizací, kde měla na starosti objednávky materiálu a administrativní činnost. Protože mezi její koníčky patří i řízení motorových vozidel, pomýšlela na práci v taxislužbě. Z obavy o bezpečnost ale od této myšlenky upustila. Zlákala ji však práce na poště a tak v říjnu 2017 nastoupila na depo 701 na pozici pracovník vnitřní služby. Zde měla na starosti evidenci zásilek do počítače. Po 3 měsících dostala v rámci České pošty nabídku, která jí zaujala ještě více. Přestoupila na SPU Praha 022 na strojní zpracování balíkových zásilek. Pracovala na vstupu stroje, kde vkládala zásilky na pásový dopravník, nebo na výstupu stroje, kde vytříděné zásilky vkládala do přepravních klecí. Na této pozici pracovala rok. Po roce se dozvěděla, že Česká pošta v rámci rozvoje zaměstnanců umožňuje zdarma získat řidičské oprávnění na akutechniku absolvováním kurzu řidiče. Vzhledem k tomu, že k řízení vozidel vždy inklinovala, neváhala a této možnosti využila. Začala tedy jezdit na akutahačích nebo paletových vozících, kterými se přepravují klece se zásilkami, valníky a palety v prostorách SPU. V době, kdy začínala jezdit s akutechnikou, byla na balíkovém provozu SPU 022 jedinou ženou na této pozici. O dobrém výběru pracovní pozice svědčí i to, že Eva Ochotková patří mezi velmi dobře hodnocené pracovníky. Práci v převážně mužském kolektivu si pochvaluje a jak sama říká, nevadí jí fyzicky náročnější práce ani práce určená převážně mužům. Vzhledem k tomu, že ráda řídí vozidla všeho druhu, stala se jí práce koníčkem. Mezi záliby slečny Ochotkové tak patří již zmiňované řízení automobilu. Ráda také jezdí na skútru či na kole. Zároveň, pokud to čas dovolí, ráda si jde zahrát tenis nebo se věnuje jiným sportovním aktivitám. I takoví jsou lidé České pošty.